12 let trvalo florbalovému Spartaku, než kromě mužského postavil do soutěže také tým žen. Domácí premiéru si přerovské hráčky odbyly o prvním lednovém víkendu, kdy přivítali Prostějov a Štibořice. Ženy Spartaku byly před sobotními zápasy bez bodu a naději upínaly zejména k derby s Prostějovem. Duel týmu z chvostu tabulky nabídl vyrovnanou podívanou, v níž se jako první trefili hosté. Přerov však dokázal díky gólům z Meškolové, Stržínkové a Oujezdské otočit na 3-1 a v závěrečné části sahal po třech bodech. Dvě nešťastné branky a v závěru sporné rozhodnutí sudích ale znamenaly, že se týmy rozešly smírně 3-3. Ženy tak v tabulce zaznamenaly historický první bod. Navázat na remízu mohli o pár hodin později, kdy je však čekal lídr tabulky ze Štibořic. Ten nastartoval gólostroj, který se nakonec zastavil na čísle 13. Domácí zmírnili debakl jedinou brankou v závěru. No, my jsme si dali právě do toho nového roku právě to, že bychom měli urvat aspoň dvoj, co se nám dneska podařilo. Samozřejmě jsme chtěli vyhrát, ale já si myslím, že ta druhá polovina téhle sezony už bude snad trošičku lepší. Bohužel je to o těch zkušenostech, které ještě holky nemají. Potřebujeme zapracovat hlavně na těch individuálních kvalitách, jako je prostě dribbling s míčkem, a dále prostě nějaké přihrávky a tak dále. Jistě je na čem zapracovat. Výsledek 13-1 nás určitě nepotěšil na domácím turnaji, ovšem holky jdou kvalitativně nahoru. V tabulce jsou Přerovanky stále poslední se ztrátou 4 bodů. Trenéři Otáhal s Klimeckým ale věří, že se díky zlepšené hře podaří přidat další body a vylepšit dojem z premiérové sezóny. Do týmu by rádi přivítali nové tváře, které se mohou dostavit na některý z tréninků buď v pondělí od 4 hodin na Kouřilkové, nebo ve středu ve stejný čas v hale u zimního stadionu. Protože bychom rádi vytvořili v týmu konkurenci, tak bychom byli rádi, kdyby holky třeba měly zájem a chtěli přijít, tak ať klidně přijdou se na nás podívat a na ten trénink, a určitě bychom byli rádi, kdyby se k nám někdo přidal.